Posloucháte báseň na každý den. 10. ledna 1887 se narodil Robinson Jeffers, americký básník a myslitel. Vyšlo ve výboru Maják v bouři vydal československý spisovatel v roce 1983. Básně přeložil Kamil Bednář. Robinson Jeffers, božsky marnotratná. Vychrné tance radsků, raštěkajících tuleňů nad mořem, pod mořem božsky marnotratná krása, vládne hrám a řídí osudy a dává stromům růst a vrchům čtnít a vlnám znít. Neuvěřitelná krása štěstí věnčí ohnivými hvězdami spojení rtů, o okay, jsme také spojení v lásce, neboť ani pana neplane a nežízní po lásce více, než dychtí po tobě má krev, zde nad tulením pobřeží, kde křídla racků vysoko nahoře tkají vzdušné závěsy božsky marnotratné krásy. Podzimní večer. Drobné mraky pokojně ubíhají k jihu, i když mírný podzimní chlad pozdního zářijového večera zdá se slibovat déšť déšť, obrat roční doby z pásu smutného lesa. Volavka přelétla, vzdal více se směšným kvauk, s křikem, po něm se ticho zdá ještě hlubší. Tucet úderů křídly, chvilka klouzavého letu a potom zase křik a tucet nových úderů křídly. Pozoroval se mi. Jak pluje na podzimně zbarveném nebi. V pozadí zářil Jupiter v postavení večernice. Hlas moře ovlivňoval mou náladu, a já si pomyslel: Nezáleží na tom, co se stane s lidmi. Tak jako tak je svět udělán dobře. podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz Děkuji, že posloucháte a čtete.